Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem je po nějakém čase opět docent Martin Konvička. A já teď pana docenta volám. Slyšíme se? Halo, halo? Slyšíme se, pane redaktore, slyšíme. Takže, pane Konvičko, já vám přeji dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. To je to nejmenší. Děkujeme. Takže, nebudeme chodit kolem horké kaše. Nejdřív se zeptám jenom, jak probíhá vaše senátorská kampaň. Vy kandidujete v Ostravě, tak jak to probíhá? No tak momentálně, když začnu, pochlubím se trošku nebo podělím se s diváky. Tak, posluchači. Posluchači. Tak sedím sice v takovém pracovním stolu v koutě, ale jinak obývám, řekněme, podkroví nebo půdní byt, který mi půjčil kamarád a politický příznivec v jedné vesničce na periferii Ostravy. A ten, mám tady úplně úžasnou věc, že z okna v té šikmé střeše vidím ale úplně celé panoráma moravskoslezských Beskyd. Tak krásně celý z mého sfrýdku od rodičů z bytu nevídali. Vidím po pravé ruce prostě Radhošť a pak přes Lysou horu až po Prašivou nalevo. Je to asi nejhezčí panoráma moravskoslezských Beskyd, který jsem kdy měl před svým oknem, což je velmi pozitivní, že v ráno, když vstanu, nebo večer, když jako se vracím, no večer už je tma, že, ale ráno spíše, tak mám tenhle ten pohled. Druhá věc je, že jsem tady tak trošku v exilu, že jo, protože rodinu jsem zanechal v Českých Budějovicích, řídím si to, dělám si tu kampaň, děláme to tady z tohohle půdního bytečku a protože jsem chtěl být jakoby blízko místa dění, ale zase jsem nechtěl třeba hotel nebo veřejný, jo, chtěl jsem být tak trošku schovaný, aby aspoň malinko toho soukromí ještě člověku zbylo. A jak probíhá ta kampaň? No, to, že spolu hovoříme, je taky kampaň. V podstatě teď je všechno kampaň, ale tak jako věcněji, jsme chudí. Nemáme mnoho rence, takže máme něco málo billboardu, něco málo, ale jeden veliký megaboard, vysím nad Ostravou a svítím, ale jenom jeden bohužel, ale stavíme na osobních kontaktech, na navštěvování míst, kde jsou lidé, na médiích a alternativních médiích, samozřejmě, jako je Svobodné rádio, a na chození mezi lidí v podstatě každý den, když to možnosti dovolí. Tak já teďka děkuju za informace i za posluchače, a především za ty, kteří jsou ze Severní Moravy a konkrétně z Ostravy a okolí. Teď bychom se trošku dostali, mě by zajímal váš názor na jednu věc. O tom, že v bývalém Karlmarkštatu, v Saské Kamenici nebo německý Chemnitz jsou masové demonstrace proti zvůli těch migrantů. A dokonce jsou tam neseny fotografie všech mrtvých, kteří zemřeli rukami nebo díky rukou těch migrantů, včetně fotografie té naší nešťastné paní, která byla zabita v Berlíně na ty Vánoce. U nás ve masových mainstreamových médiích o těchto demonstracích se vůbec nic nehovoří. Jak to vidíte vy, toto záměrné mlčení? Je to německá opozice, která přišla s krásným německým termínem Lügenpresse, lživý tisk nebo živá média. A já mám ve svém programu jako jeden bod, bráníme se mediálním lžím, jak to vidím. Mainstreamová média, pokud budeme tam počítat, že jo, tady veřejnoprávní televize plus velké stanice jako Nova plus velké noviny jako třeba Hospodářky, lžou. Ale protože samozřejmě nemluvit je lepší než lhát, protože vždycky se můžete vymluvit, že jste zapomněli nebo opomněli, tak dělají něco, co nedělala dokonce ani, znova opakuju, média přinejmenším za pozdního jaksi bolševického režimu, protože to je takový bonmot, který používala Jana Wolfu, ať se nám, můžeme si o ní myslet, co chceme, ale občas uhodila hřebík na hlavičku a tadyhle ona říkala, když za komunistů v médiích řekli, že kombajny vyjeli, tak oni opravdu vyjeli. Co dělali, kolik toho podsklízeli, to už byla druhá věc. Ale dneska vám
prostě neřeknou nic. Dají vám tam nějaké zvířátko ze zoologické zahrady, nebo nějaký skandál, nějaké hvězdičky, popové, nebo nějakou takovou prostě pitomost. A o velkých událostech, které se dějí, a teď posluchači ze západních Čech mi opraví, pokud se seknu v kilometrech, ale nějakých 40-50 kilometrů od Chomutova, prostě přes kopeček, opravdu přes jeden kopec od Chomutova, přes hřeben Krušných hor, to znamená stejně tak blízko, nebo jenom o malinko dál od Mostu, Teplic, Ústí nad Labem, prostě v podstatě za našimi humny se dějí. Jo, je zase ta pro posluchače tady ostravské, kteří, nebo z té strany republiky, která nemá tak blízko k Sasku, to připodobním, je to prostě tak, jako kdyby se děly velké věci v Katovicích a v Ostravě by o nich nebylo ani vidu, ani slechu a prostě vůbec by se netušilo, co se v Katovicích děje, jo? Takhle to je. A nebo by se dělo něco v Bratislavě a v Břeclavi by to lidem tajili. Ale to opravdu velice kousek. Je to pro ty západočechy nebo severozápadočechy, myslím, je to opravdu, jsou to sousedí. Takže média lžou. Tím, že mlčí. Proč média lžou? No protože možná ještě nebezpečnější, než informovat o migrantském nebezpečí, migrantské kriminalitě, je informovat o odporu vůči tomu. Proč je to nebezpečné? Protože by to mohlo inspirovat jaksi a dodat odvahu i naší opozici. Ano, tam některé ty demonstrace, jak jsme viděli a poslali nám to naši posluchači z Německa, tak tam byla demonstrace dokonce 30, někteří říkají 40 tisíc. A jsou opakované a přitom paní kancléřka Angela Merkelová to označila, že jsou to jenom skupinky pravicových extrémistů, rasistů a xenofobů a dále prohlásila, a to je moje otázka, co na to říkáte, pane docente, že do Německa islám patří. Tak já teda asi mám velké mezery ve vzdělání, ale já si nepamatuji, že by v Německu nebo vůbec v Evropě byl islám doma. Tak zase postupně. Jednou ze strategií moci vůči, řekněme, sociálním bouřím, nepokojům z dola, je tu opozici unavit. Je to známá strategie, popisovaná v politologických učebnicích v podstatě, protože předpokládá se tady, že ta moc má prostředky typu pravidelný plat za to, že jste státní úředník nebo jste politik, typu komunikací, že jo, typu aparátu, případně bezpečnostních složek, zatímco opozice nemá nic z toho. Myšleno radikální opozice, nebo když dojde k nějakým opravdu už bouřím. A protože nemá nic z toho, tak nejlepší jaksi strategii je počkat, až ti lidé, kteří to dělají ve volném čase a za své peníze a obětují tomu, řekněme, jiné své zájmy, tak až se ti lidé unaví. To je to, co Merkelová se, nebo to je to, co se vlastně ten systém snaží dělat. To je vlastně jediné, co mohou. Protože na druhé straně nasadit nějakou represi, to by riskovali, že se ten konflikt ještě dále rozhoří. Islám v Německu doma. No, to je taková hloupá, řekněme, takové klišé, které občas slyšíme od politiků, když se snaží jednak uklidnit ty islámisty, možná, a jednak vlastně vyjádřit pohrdání těm, kdo odmítají, že jo, islámskou expanzi, kdo odmítají mohamedánství a říkat jim, že vy už jste vlastně takový, jako dějiny nejsou na vaší straně, vy už jste prohráli, nebo tak. To je podle mě to, co se snaží tam Merkelová říct. Když ale se zamyslíme nad tou floskulí, islám je tady doma, když se nad tím zamyslíme opravdu tak nějak hlouběji, tak uvědomme si, že ona vlastně, když si uvědomíme, co vlastně všechno islám obnáší, nebo co je jeho podstatou, a podstatou je zneužití nejhorších lidských pudů pod záminkou vyšších nebo duchovních sil k získání moci a ponižování a zotročování druhých lidí. To je jeho podstatou, nic jiného. A tak jo, takže v Německu je doma využívat nejhorší lidské pudy k ponižování a zotročování druhých lidí. Je zajímavé, že v Německu asi před 70-80 lety, když tak mě zopakujte,
byla velice doma, velice podobná ideologie, která zneužívala nejhorší lidské půdy k získání moci, jejich zotročení, ponížení a tak dále. Dělala vlastně úplně to samé. Samozřejmě dívala se na to jinak, měla proto jiné zdůvodnění, tvářila se moderně, zatímco islám se tváří středověce. A byla v Německu tak zatraceně doma, že než se jí podařilo z toho Německa, abych tak řekl, vyhostit, vystrnadit, tak musela být spálená, srovnaná se zemí půlka Evropy a zhruba 3/4 Německa. A pak se teda s tou ideologií podařilo zatočit, potlačit ji. A naši posluchači to asi budou vědět. Nebudu jim říkat nic nového, ale je hrozně zajímavý, že to opravdu i upřímně přemýšlející vzdělaní a nikoli nějak vyhranění lidé často netuší a diví se, když jim připomínáme, že jak Adolf Hitler, tak Heinrich Himmler, tak další špičky nacistického režimu a pozor, nacistické ideologie, nejen prostě ti politici, ale i různí prostě novináři, publicisté, jo, jako ideologové, islám obdivovali. Nebo respektive spíše byl to takový ten obdiv, že známa je ta Hitlerova úvaha, že kdyby byli Germáni v tom středověku, Němci, islamizováni, tak už by tomu světu vládli a nacionální socialismus by nebyl nutný. Že, nebo Himmlerova úvaha, že islám je výborná víra pro vojáky. Známy jsou styky nacistických špiček s palestinským muftím, že jo. Známy jsou divize SS postavené z balkánských muslimů, a kteří byli zhledáni jakci dostatečně arijskými, aby nosili insignie SS, a kteří byli používáni, a to se taky málo ví, hlavně v protipartizánských bojích proti jiným balkánským nemuslimům, vlastně proti jaksi balkánským národům. A dělali možná větší zvěrstva než německé divize. Ano, SS, oni patřili se tak říct, dá, jo, to byli. Ale takže ano, islám je v Německu doma. V tom případě ta baba říká, že v Německu je doma zneužívání toho nejhoršího, co v nás je, etc., etc. Je to opravdu velmi žinantní. Další věc, která tam byla právě, tam došlo ke střetu těch demonstrujících, kteří šli úplně pokojně, nebyli to žádní neonacisti a rasisti, byli to tátové s dětma, dědové s dětma, mámy s kočárkama v tom průvodě šli. A přitom tam někdo napadl židovskou restauraci, kde dělali košer jídla a vymlátili to. Víme, že se tam proti těmto demonstrantům tvrdě postavila Antifa a snažila se tam vyvolávat střety a v podstatě takové pouliční boje. Pane docente, jak se může společnost bránit proti těmto, já řeknu, neonacistickým, teroristickým bojůvkám, protože například Antifa je ve Spojených státech zařazená mezi teroristické organizace, tak jak se jim můžou ti sasové bránit? Ta legální obrana je volit alternativu pro Německo a AfD a podobné strany a umožnit jim převzít německou vládu. Mám ale vážné obavy, že to nebude stačit, respektive se to nestane dostatečně včas. No a pak tu obranu přece všichni známe. Říká se jí občanská válka, a nebo respektive říká se jí odpovědět na napadení jaksi aktivní obranou. Další fáze pak je občanská válka. A já tady prosím pěkně ani nestraším, ani nevyzývám. A jenom říkám další fázi toho, co se tam děje. Co mě zarazilo? Před nějakým časem byly nepokoje, migrantské nepokoje v Berlíně. Viděli jsme zase od našich známých z Berlína přímo, přišly videa, že tam ty migranti, především černí, tam ty nebo afričtí, abych nebyl nazván rasistou, tak zapalovali auta, drancovali, rozbíjeli krámy, vrážili tam. Já jsem třeba viděl teďka, už to není, a viděl jsem video, jak přišel tento migrant černý do krámu,
přeskočil, byly to lahůdky, přeskočil tam ten pult, normálně si tam nabral to jídlo nějaké po pití a ta prodavačka se ho bála, že jo, samozřejmě, přeskočil zpátky a normálně si to odnes. No, kde to, pane docente, jsme, že se ten establishment tomuto nebrání. Kdyby to udělal rodilý Němec, byl to z Německa, to z Berlína, kdyby to udělal rodilý Němec, no tak ho zavřou jako zloděje, já nevím, jako násilníka, nevím, jak. Ale tady se nedělo nic. Tak především tyhle ty věci přece neznáme jenom z Berlína, že jo? Za posledních 5 let je bezpečně známé a opakovaně známé ze švédských měst, Malmö, Stockholm, bezpečně je známe z Londýna a dalších britských měst, bezpečně je známe z bezpočtu francouzských měst, známe je z Nizozemí, známe je z Belgie. Takže není to nic nového. Druhá vaše otázka zněla, kde to jsme? Na to odpovídám na linii střetu africké a evropské civilizace. A třetí otázka, nebo co jste tak říkal, jak to, že rodilému Němci by se něco stalo a tady tomuhle typkovi se nic nestane, no protože rodilý Němec je ve své zemi Untermensch a nemá nárok se chovat jako africký přišelec. Tak to prostě je. A to je přesně to, co nechci, aby se stalo v naší zemi. A jestli se s tím Němci popasují, hrozně moc jim držím palce. Hrozně moc jim držím palce. Ale pokud se nebudeme bránit my, tak se to bude dít i v naší zemi. Čech bude Moravák, Slezák, Ostravák, bude v naší zemi pod člověk a někdo mu bude vládnout. Kdo se nebrání, ten bude podroben. Co je ještě zajímavé, že zatímco v těch tradičních západoněmeckých městech a krajích takovéto velké masové demonstrace a akce se nedějí, tak stále více začínají revoltovat. Vezmu slovo, že přesně o tom jsem psal a než jsem to napsal, tak jsem o tom docela dost přemýšlel a možná jsem to nenapsal tak dobře, jak jsem to dobře vyšel po té, co bylo napsáno. Tady se nám stala strašně zajímavá věc. Když zamysleme se nad rozdílem mezi tím západním a východním Německem, mezi těmi Vesis a Osis, rozdílem, jak se konstituoval, řekněme, v posledních desítkách let. Západní Němci obě ty Německa byly rozbité na cimpr, campr a zavinili válku a prostě byly v hrozném stavu po druhé světové válce. To se shodneme. A jenže západním Němcům byla doslova na stříbrném podnose přinesena demokracie, liberální zákonodárství a prosperita. Díky Marshallovu plánu, díky západní pomoci a těmhle těm věcem. Doslova na stříbrném podnose. Oni bojovali za Führera, dostali strašně moc podržce a pak jim prostě ty okupační nebo ty spojenecké mocnosti je přinesli do lahutkářství, řekli jim, co mají dělat a tak. Samozřejmě za to něco chtěli, za to chtěli důslednou denacifikaci a důsledné strašení nacismem po generace. Ve východním Německu to bylo trošičku jinak. Tam samozřejmě taky chtěli důslednou denacifikaci a strašení nacismem, ale žádnou prosperitu a žádné liberální zákony jim Rusové nevěnovali. Naopak tu zemi docela vydrancovali ještě, že od průmyslu a tak. A nechali milé východní Němce, milé Osis, makat jaksi na východní blok, nebo za tábor socialismu a míru, s velmi omezenými jaksi občanskými svobodami, v podstatě byli v takovém jako rozšířeném vězení, mohli cestovat mnohem méně než Čechoslováci, třeba to asi posluchači vědí. Takže ti Osis po té válce ještě, řekněme, 40 let dostávali tak trošku po ruce. Na rozdíl od těch Vesis, kteří byli opravdu vyňuňaní, rozmazlovaní, jo, jako miminka. Ano, ano. A ti východní Němci si v tom 88. 89. tu svobodu vybojovali spolu, zpátky. Nemusíme se bavit o paktech mezi Sověty a Američany, jo, a tak, ale to ti lidé z těch ulic a z těch fabrik a z těch škol samozřejmě nevěděli, jo, o čem se Reagan s Gorbačovem a Bush s Gorbačovem domlouvají. A měli oprávněný pocit, oni utkali s těmi Trabanty přes Prahu a Maďarsko, že jo, do Vídně, oni lezli přes tu zeď, bourali ju. Oni taky volali na demonstracích nejprve Wir sind
Das Volk, že oni jsou lid, a potom, když šlo o sjednocení se Západem, Wir sind ein Volk, že jsou spolu se západním Němci jeden německý lid. Oni jednak si tu svobodu vybojovali a jednak měli jakousi touhu. A ta touha se dá, dovedeme si ji představit, byla stejná jako touha Čechů, Slováků, Rumunů a tak dále. Byla to touha vrátit se do západní Evropy, podílet se na té západní prosperitě, mít ten liberální život, řekněme, s běžnými lidskými svobodami, radostmi, moci cestovat, moci si prostě užívat své práva, formální věci, které viděli, že je mají ti Vesis a sami je neměli a doufali, že tím spojením s těmi bohatšími bratry jak si budou se na tom podílet a vrátí se do té Evropy a tak dále. To se všechno stalo a ten Západ je zradil, ty východní Němce. Protože to všechno, po čem ten Berlíňan nebo Drážďanan toužil, to ti západní Němci, Západňané měli a vůbec si toho nevážili. Pokládali to za normální. Pokládali to za něco, na co snad ani vlastně jako nemáme právo a o co se musíme dělit a tak. Bylo to podobné jako u nás, jako naše, řekněme, zklamání z Evropské unie a z těchto věcí, ale dovedu si představit, že ještě větší. Jednak ti Západňané dlouho nepřijali úplně, jo, tam existovali, že jo, víme, že ta země taky byla drancovaná svým způsobem po sjednocení, ale hlavně teď jim ta Merkelová chce ty migranty a dělá to stěhovat do těch východoněmeckých měst a městeček, které byly nezasažené, které nebyly jaksi namíchané, které nezažily tu první vlnu té turecké imigrace a tyhle ty věci. A dokonce je chce stěhovat do těch skomírajících průmyslových oblastí, do těch sídlišť kolem Halle a kolem Lipska a dalších měst, které jsou velmi podobné třeba sídlištím tady na Ostravsku nebo na Mostecku, které souvisely s nějakým velkým průmyslem, který mezi tím zkrachoval nebo byl transformován, řekněme. Ty východoněmecká města částečně se tam snížil počet obyvatel, byl tam odliv talentovaných lidí na západ, se nějak od nás, výrazně. A teď do toho, co se upráznilo, jim berlínská vláda vlastně chce lifrovat tyhle dárečky. Já jsem přesvědčen, že pro ty osy je to za prvé zrada, protože tohle fakt nechtěli, a za druhé zklamání. Zklamání z toho, že jak si se sjednotili s úplně jinou společností. On nikdo nespochybňuje sjednocení Německa, ale to zklamání tam rezonuje. A za třetí vědomí, že oni, ti kluci, nebo tátové Drážďan a Chemnicu a podobně, že oni si tu svobodu vybojovali, nebo aspoň k tomu přispěli. Snažili se o to. Ti Vesi si nevybojovali nic, jo? Naposled bojovali v Ardenách, jo. Je to sice kruté takhle říct, ale Vesis prostě nechápou, o čem je svoboda a možná ani o čem je totalita a zatímco v tom východním Německu je ta paměť ještě velice živá. A tak to prostě je. A já bych to osobně viděl tak, že Německo se znovu rozdělí. No a já se právě, následující otázka je, možná se k tomu i vztahuje. Znova se vrátím k tomu, k těm videím z těch berlínských nepokojů, kde jsem viděl, jak ta policie nezasahuje, když tam je. Ale tady, v tom Chemnitz, tam měla ty pancéřové vozy s těma radlicama, které odhrnují ty demonstranty, měli tam vodní děla připravené, měli tam slzní plyn připravený, ty ale střelovače. To přece dávno víme, to jsme viděli v Kölnu, kde vlastně ty silvestrovské násilnosti, ano. Že na pomoc kolínským občankám o Silvestru nehnul jediný policista brvou a pak za studeného lednového večera ty demonstranty postříkali vodními děly. Ano. Ale to je přece logické, pane redaktore. Na Untermensch musí být přísnost. A to tam Merkelová předvádí a opravdu se snaží těm německým podlidem, to znamená lidem, kteří se v Německu narodili a prostě jejich kořeny jsou v Německu několik generací, ona se jim snaží prostě ukázat, kdo je v zemi pánem. To je naprosto, já neříkám správné, ale naprosto logické. A buď se ti Untermenschové vzbouří, anebo prostě dopadnou přibližně tak, jako dopadli Untermenschové ve 40. letech. Tak to prostě je.
Co říkáte tomu, že v té Itálii, už jsme se sice o tom bavili, ale teď je zase soustředěný tlak na tu Léga, na Matteo Salviniho, dokonce nějaký úplně neznámý, nevýznamný prokurátor ze Sicílie na něj podal žalobu za zneužití pravomoci a únosy, protože nechce nechat přistávat ty migranty v těch italských přístavech. Co říkáte na ten vývoj? Přitom ale ta Liga, byla to dřív Liga Severu, dneska už je to jenom Liga, tak ta přitom v těch výzkumech veřejného mínění neustále roste. Dneska už je to hodně, ano, hodně nahoře. Není to takový tak, závan té nové Evropy, která se začne bránit konečně té vlně těch dobyvatelů? Ano, především Liga roste proto, že dělá to, co slíbila před volbama. To je dobrá věc, co bych připomněl ostatním kolegům politikům. A za druhé, samozřejmě, že Salvini, Kurz, Strache, Orbán, Miloš Zeman jsou tváře a první vítězství nebo první dobité posty té bránící se Evropy. Přesně tak to je, proto musíme v těch lidech a dalších vidět naše spojence, proto je dneska Itálie náš přirozený spojenec, stejně jako Rakousko a stejně jako země V4. Ale současně vidíme zase ten samý vzorec, který, řekněme, multikulturalisté, nebo já prostě, který ten protilidový evropský režim zkouší úplně všude. Není to náhodou tak, že u nás zkoušeli Zemana odvolat, vypískat, označit za šíleného, pohřbít zaživa, já nevím, co všechno s tím dělají, už se to ani nepamatuju. Není to náhodou tak, že Okamuru honějí po výsleších kvůli nějakým pitomostem, které pronesl snad ani nepronesl, nebo já nevím, není to náhodou tak, že o Orbánovi mluví jako o tom nejhorším vyvrheli, jako není to náhodou tak, že i proti Andreji Babišovi, který má, řekně, daleko k Orbánovi, jo, tak, že i Andreje Babiše i proti němu se snaží je vytahovat různé ekonomické kauzy a všechno možné a nemožné, jenom proto, aby ten hlas umlčeli. Nejsou ochotní se smířit s demokratickou porážkou. To vidíme na Zemanovi, to vidíme na Salvínim, to vidíme nakonec na Orbánovi. No, co s tím? Protože jaksi kolo dějin se otáčí a je naprosto jasné, nebo jasné to není nikdy, ale začíná se rysovat, jak to dopadne, tak takový ti jako prokurátoři ze Sicílie a psychiatři, kteří útočili nejdřív na Klause, pak na Zemana a tyhle existence, by prostě měli přemýšlet o zákonech karmických nebo božích i zákonech lidských. Oni už dávno překročili míru. Oni už dávno nehrajou fair play třeba. Jo? Mm-hmm. Už dávno ne. Budíš jim lidová spravedlnost milosrdná. Zmínil jste o tom, že je to především Evropská unie, která tomu brání. A my tady máme premiéra, který na jedné straně u nás v Česku hovoří o tom, že tady nechce migranty a tak dále. Úplně jinak hovoří třeba v Německu, když má jednání s Angelou Merkelovou. Ale kdo je opravdu pevný, tak to jsou především Maďaři v osobě Viktora Orbána a Poláci. A na oba dva chtějí uvalit velké sankce, dokonce vyhrožovali Polsku, teď vyhrožují Maďarsku, Evropská komise, že jim seberou hlasovací právo v Radě Evropy. Jenom připomínám, Radu Evropy tvoří premiéři všech členských zemí. A proti tomu se samozřejmě tyto země brání a teď se nedá, no tenhle ten týden se v Bruselu, v Europarlamentu hlasovalo o návrhu Evropské komise, že by se
za postoj Maďarska na Maďarsko uvalili tvrdé sankce, takové potrestání Maďarska. A teď poslouchejte, pane docente, pro návrh na potrestání Maďarska z České republiky hlasovali z frakce liberálů a evropských demokratů, to byl Pavel Telička, který byl zvolen za ANO. Dále pro tyto sankce hlasovala Dita Charanzová, také z ANO. Martina Dlabajová z ANO. Mimochodem, Martina Dlabajová je na seznamu placených europoslanců Serešem. Potom tam pro ty sankce hlasoval Petr Ježek, také z ANO. Dále z frakce Evropské lidové strany, to je EEPED, Stanislav Polčák za Starosty a nezávislé, Jiří Pospíšil za TOP 09, kandidát na primátora Prahy. Ano, samozřejmě nemůže tam chybět pan Jaromír Štětina z TOP 09. Takže, jo, a poslouchejte dobře. Z frakce, tedy sociálních demokratů a socialistů, pro tyto sankce hlasoval Miroslav Poche ze sociální demokracie, který se vehementně dere na místo ministra zahraničí. Takže tento člověk chce dělat ministra zahraničí České republiky, která je většinově obyvatelstvem proti migraci, a on hlasuje proti Maďarsku, které se brání. A teď poslouchejte, kdo proti potrestání nehlasovali. Takže proti potrestání Maďarska hlasovali tito europoslanci. Tomáš Zdechovský z KDU-ČSL, Michaela Šojdrová, také odtamtud, Pavel Svoboda. Ze strany Svobodných občanů dřív Jiří Pejn, a z frakce Evropské sjednocené zelené levice hlasovali proti tomu Jaromír Kohlíček z KSČM, Kateřina Konečná z KSČM a Jiří Maštálka. Taky hlasovali proti. Mimochodem, Jiří Maštálka je další z europoslanců, který je na výplatní listině George Soroše. A dále tam proti tomu hlasovali Evžen Tošenovský z ODS, Jan Zahradil z ODS, a z těch jediný ze sociálních demokratů, který byl proti tomu, tak byl profesor Jan Keller. A neúčastnila se, jo, a ještě tam se zdržel ze sociální demokracie Pavel Poc. A nezúčastnila se za ČSSD vůbec hlasování Olga Sehnalová, pravděpodobně nebyla přítomná. A můj dotaz teda, pane docente, je, já se omlouvám, že jsem tam přečet, ale považuji to za důležité. To je důležité a já jsem rád, že jste to přečet, samozřejmě. Tak. Věřím, že posluchači taky. Takže to je teď něco, to je nového. Tak můj následující dotaz. Máme na jedné straně premiéra, zakladatele hnutí ANO, a na druhé straně, který hovoří o tom, že nechce migraci, že je proti migraci a já nevím, co ještě, na druhé straně máme jeho ministra bývalého vnitra, který podepisuje Dublin 4, nebo není proti tomu, podepisuje Marrákeš a Istanbul a europoslanci hlasují pro potrestání Maďarska, o kterém, o Viktoru Orbánovi, Andrej Babiš prohlásil, že to je skvělý politik a dokonce ho pozval k nám do České republiky. Tak není to, prosím vás, za prvé lhář, pan premiér, anebo je to schizofrenie? Jak to vidíte? Tak to. Nemám na něj telefon, nemohu se o tuto chvíli zeptat. Já taky ne. obávám se, že jeho to by nemusela být úplně směrodatná, ale tam je hned několik věcí. Především jistě víte, že hned krátce po tom hlasování premiér Babiš vystoupil, tvrdil, že na ty poslance nemá metr, konkrétně Teličku označil za zrádce, ty ostatní teda nejmenoval, a potvrdil znovu, jak si to své spojené s Orbánem.
Může být, řekněme, může. Já sám jsem to musel dneska během kampaně vysvětlovat nějakým lidem tady v ostravských kavárnách a jedné paní, která se mě na to ptala, jsem říkal, no podívejte se, Babiš má zhruba stejně daleko k Merkelové jako k Orbánovi. Já nevím, jak to je, ale takhle jsem to se snažil jaksi nějak uchopit. Ale co to asi může znamenat? Tak ono to buď znamená, že Babiš hraje divadelko pro voliče a ve skutečnosti jak si jeho strana nebo poslanci zvolení za jeho stranu hlasují pro bruselsky nebo pro merklovsky, to je jedna možnost. Je tady ovšem i druhá možnost a ta je, že jakmile se nějaký ten poslanec stane europoslancem, tak na něho nějaký Babiš tady z Čapího hnízda v podstatě nemá metr. A to kvůli těm obrovským platům a prebendám, které europoslanci mají. A které se vlastně nedají srovnat, já teď nevím, jako kolik to je, vy to možná budete vědět, ale v zásadě je to o řád, jako o nulu, více než má český politik. Je to prostě, tam už jsme prostě úplně někde jinde, než jsou platy našich politiků. A vy to asi víte. No, základní plat europoslance 300 tisíc a pak jsou ještě příplatky za členství v různých komisích, takže v průměru si přijdou asi na 400 tisíc měsíčně. Našeho poslance je nějakých, mám pocit, 70-80 tisíc. Ano. A všechny diety a náhrady a podobně on má v eurech a prostě nekonečně větší možnosti a prostě dovedu si představit, že ti lidé jsou tak už tím Bruselem pohlceni, že jim prostě naroste rypák nahoru a zapomenou, jak ty odkud vzešli a kdo je na ty kandidátky dál a díky komu ten mandát vlastně mají. Ale tady je jedna věc, kterou vidíme jak obecnější. Když byly poslední evropské volby, tak tohle ještě nebyl problém, o migraci se raději nemluvilo, tajilo se to, chodilo se kolem toho po špičkách, slovo islám nevyslovoval už vůbec nikdo. Jo? Ano. A Brexit bylo úplně někde ve hvězdách slovo. Jo? Ani Brexit a Trump nebyli ještě na stole. A tady je vlastně vidět, jak ideově neukotvené byly některé ty strany. Protože pokud by ti poslanci byli nějakým způsobem, vyšli za nějakou myšlenkou, za nějakým směrem, za poslanci jedné strany, jen nějaké strany, poslanci těch stran, tak by sakra přece teď věděli, na kterou stranu se mají přidat, aspoň většinově. Ale všimněme si, ČSSD naprosto rozpůlená. Jedni tak, jedni onak. Že? Ano. U topky nebo u stanu nás eurohujerství nepřekvapí. Ale ano, zase vidíme rozpolcenost. Zdá se, že předseda a nějací politici v Česku, jinak než ti ostatní. Jakoby, a on na ně nemá metr, on je nemůže odvolat, potrestat, vyfackovat, jo? A najednou, když tam není ta ideologie, ale jsou tam jenom ty peníze, tak to najednou se rozpadá na prvním, řekně, ideově nabitém nebo ideově kontroverzním problému. Je to vlastně to samé, co se stalo straně Věci veřejné, jo? Oni neměli ideologii, oni byli jenom takový ti moderní a cool a jakmile přišly první problémy, tak se prostě rozpadli na penězích. A to ano, jsou jenom takové větší, ale peřízené Věci veřejné. Tady v Česku to ten Babiš uřídí díky těm penězům a funkcím a hrozbám vyloučení a nočním telefonátům předpokládám, ale ty v tom Bruselu tam už jeho prsty nesahají. Takže je to zase několik věcí najednou. Nebezpečí, neideologii, pouhých stran, pouhých podnikatelských projektů, protože nikdy nevím, jak se zachovají, až půjde do tuhého nějakého. A nebezpečí vůbec té nadnárodní pseudodemokracie. Protože jakmile nějaký politik je cizí mocí, protože Brusel tady je vlastně cizí, jo? Jakmile nějaký politik cizí mocí placený lépe než z domu, tak proč se potom divíme, že jde za tou cizí mocí a ne zatím doma. Jo? Proto taky, a tohle to říkával už jako od jak živa, bývalý prezident Václav Klaus, proto vlastně demokracie nemůže existovat jinde než v národním státě. A jakákoliv nadnárodní demokracie je fikce, mýtus, lež.
Samozřejmě, protože každý ten stát má jiný problémy, jinak je zaměřený a tak dále. Jinou kulturu, přesně tak. Jinou komunikaci, jo? A jakmile tohle si budeme myslet, že se bude dít nadnárodně, tak to jsme směšní. Teď jsem se, když už jsme u toho, u té Evropské unie, tak nedávno jsem četl takový materiál, který vyšel z Itálie od jednoho tamního politologa, který tvrdil, že se tady spojují národní a vlastenecké straně napříč Evropy, od Maďarska, Polska přes nás až po Francii, a ty, že mají plán jiný, než měli před rokem. Oni totiž před rokem, stejně jako tady SPD, usilovalo o přijetí obecného referenda a o vypsání na vystoupení z Evropské unie. Ale protože zjistili ty strany v Evropské, stejně jako naše SPD, že v současném složení těch parlamentů to je nemožné prosadit to referendum, tak oni chtějí tu Evropskou unii v podstatě eliminovat tím, že by tam chtěli dostat minimálně tu blokační čtvrtinu, v lepším případě i dokonce polovinu z poslanců, kteří by tyhle ty návrhy zákonů, které si vymýšlí Evropská komise a národní parlamenty členských zemí je musí přijmout podle Lisabonu, takže by eliminovali. Myslíte si, že by toto mohla být cesta k tomu, aby se takhle zevnitř ta Evropská unie jakoby zrušila. Samorozpustila. Samorozpustila a nastalo něco pořádného nového. Tak to věřím, že Orbán, Kaczynski, Salvini a spol. Nad tím hodně nebo jejich poradci a experti nad tím hodně přemýšleli. A všiml jsem si na nové retoriky Viktora Orbána, který v poslední době kamkoliv přijde, tak mluví o absolutní důležitosti příštích voleb právě do Evropského parlamentu. To se bylo příští rok na jaře, že jo? Připomínám posluchačům. A říká, že, a to říká správně, že tam stačí mít pořádnou volební účast, protože tam je tak maličká volební účast, že kvůli tomu se dostávají na tak vysoká procenta ty strany jako STAN nebo TOP 09. Orbán o tom mluvil v Rakousku, Orbán o tom mluvil, co vím, naprosto bezpečně v Rumunsku, pořád dokola o tom mluví v Maďarsku. A taky možná víme, že ze Spojených států do Evropy přesídlil, nebo své aktivity přesídlil Steve Bannon, což je člověk, který v podstatě stál, nebo dopomohl značným způsobem k Trumpovu volebnímu vítězství. Byl to autor Trumpovy, řekněme, kampaně. Nebo lídr, jeho volební lídr. A tenhle ten manažer, pardon. A tenhle ten Steve Bannon tady přišel nebo přichází do Evropy s tím, že chce právě pomoci konstituovat tady nějakou takovou jednotnou evropskou sílu před těma dalšíma evropskýma volbama. To jsou jako věci, které jsou obecně známé. A takže je zcela zjevné, že jaksi naši lidi na nejrůznějších místech a v nejrůznějších pozicích na tom makají. A to je dobře. Jestli si já myslím, že to bude nebo nebude fungovat, no tak musí se zkusit všechno. Já bych to řekl takhle, musí se zkusit všechno, aby se zabránilo pádu tohle kontinentu a téhle země a okolních zemí do barbarství. Takže když to bude fungovat, bude to dobrý. Když to nebude fungovat, zkusí se zase něco jiného, ale nakonec ty potvory prostě porazíme a vyhrajeme. Víte, já mám jeden strach, pane docente. Vy jste o tom už hovořil. A to jsou obrovské peníze. Tam oni mají obrovské peníze a ještě navíc. Ti evropští komisaři, nejsem si jistý u evropských poslanců, ale mám dojem, že taky mají doživotní nějaké důchody. A ti evropští komisaři, ti mají dvojnásobek toho, co mají ti europoslanci.
A podívejme se například paní Jourové. Paní Jourová ta zásadně, jako eurokomisařka, tak zásadně přijímá nebo navrhuje nebo souhlasí s protičeskými a s protinárodními zájmy, protinárodních zájmů. Ano, jistě, jistě. Ale proč bychom se toho měli bát? Víte, kolik je ve vězení vězňů, kteří někdy měli obrovské peníze? Jako, tihle ti lidi jsou zločinci. Oni to vědí. Teda ti chytřejší z nich to vědí. A ty obrovské peníze nakonec si nikdo do hrobu, ba ani do vězeňské cely nevezme. A já se toho, že jsou bohatí, prostě nebojím. I na naší straně jsou bohatí lidé. Je nás víc. Lidé si uvědomují, že to nepůjde bez finančních obětí a bez jaksi úsilí a krve a potu. Jo? To už si uvědomuje čím dál tím více spoluobčanů. A takže tohle bych se, jako, ano, je to problém. Evropská unie funguje na korumpování svých jaksi věrných. Takhle to funguje, že jo? Což mimochodem je, vrací zpátky k těm protimaďarským sankcím. Já se občas dobře bavím, když tyhle ty jaksi vyhrušky čtu nebo o nich slyším, protože uvědomme si, první, co chcou v rámci těch sankcí udělat, že jo, je nějakým způsobem skrohnout dotace, nějakým způsobem prostě zabránit těm té zemi v přístupu k evropským fondům. Ale paradox tohohle trestu spočívá v tom, že na těch evropských, že ty evropské fondy a evropské dotace jdou převážně do kapes, nebo z nich převážně profitují ti, kteří se té Evropy zastávají. Jo, protože od toho tady ty dotace a fondy jsou. My uplácíme nejrůznější organizace, podniky, jednotlivce, aby byli proevropští. No tak dobrý, tak oni teda potrestají Maďarsko tím, že jim ty fondy nedají a tím potrestají těch 20 nebo kolik procent Maďarů, kteří jsou momentálně fanaticky pro bruselští. Nepotrestají ty ostatní Maďary. Samozřejmě možná budou nějaké ekonomické problémy a tyhle věci, ale to se stává. Jo? Jaro, leto, podzim, zima a skrouhnutí evropských dotací. Trh se tomu přizpůsobí, lidé si zvyknou, uskromní se, přeonačí trošku své aktivity, budou dělat trošku jiný biznis. Kdo na tom prodělá, jsou ti příjemci těch největších dotačních peněz. Takže už v tom je vidět ta, já nevím, taková ubohost, upatlanost a bezradnost těch současných evropských špiček. To, co jste říkal další, že jo, že by Maďarsko ztratilo hlasovací právo, no dobře, tak ale v tu chvíli už není Maďarsko členem spolku, protože člen spolku hlasuje i u svazu včelařů, že jo, ale v tu chvíli je co podaným toho spolku, nebo otrokem toho spolku, jako všichni víme něco málo. Myslím, že i lidé, které to nějak speciálně nezajímá, tuší trošku něco o maďarské historii, maďarské povaze, maďarském národním příběhu a představa, že by Maďar nebo Polák byl něčím otrokem, tak to může napadnout opravdu jenom vymazanou, vylízanou bruselskou palici. Jo? To prostě aspoň trošičku inteligentního člověka něco takového napadnout nemůže. A koukám trošku na čas a můžu takovou jako maličkost dodat? Ano, povídejte. Krom toho, že samozřejmě řádím na Facebooku, tak mám i účet na Twitteru. A tam se občas, když mám obzvláště perverzní náladu, tak se podívám na tweety těch opravdu evropských špiček, Jourové a toho Timmermanse a toho Junckera, jo, a těchhletěch prostě našich současných polobohů. A prosím vás, pane nebo milí posluchači, to, co oni píšou jakoby do světa, jakoby na to sociální médium, je tak nekonečně blbé, že typicky, já teď to nemám tady z hlavy, takže musel bych to hledat, ale typicky, parlament bude jednat o dalším zpřísnění legislativy proti fake news. Musíme se shodnout, musíme chránit Evropany před lživými zprávami z Ruska. Píše nějaký eurokomisař. Něco takového. Blbý. Jako je to bez humoru. Je to bez nějaké sebereflexe. Bez nějaké úcty. Samozřejmě je to naprosto lživé. Je to mimo fakta. A všichni mají k tomu takovou tu modrou vlaječku, nebo mají
na profilovce sebe vyfoceného před tou modrou vlaječkou. Ale to, co oni fakt jako píšou, to, a samozřejmě dostávají za to lajky od jiných úředníků a tak, ale to, to, co oni píšou, je tak frázovité, tak nepravdivé a tak pitomé, že člověk jako za času Biláka Husaka, jak ještě nebyl Twitter. Ale nevěděli jsme, co by tak psali jednou větou voličům nebo soudům. No tak my jsme to ale slyšeli takhle, v tom projevu z toho Červeného hrádku. Na to dám jed, že takhle blbí nebyli. Jasně, nevím. Víte, ještě jednu věc teď je před koncem první hodiny. Ono, Evropská unie vznikla, to je naprosto jasné, vznikla jenom z benevolence Spojených států. Když vznikal NSR, nebo západní Německo, tenkrát Německá spolková republika v roce 1949, tak podepsala jejich zástupci ve Spojených státech vazalskou smlouvu s tím, že nebudou vystupovat proti zájmům Spojených států. Tato smlouva platí až do roku 2099. A proto taky každý kancléř, než přijme po volbách svou funkci, tak musí jet do Spojených států a tam musí složit vazalskou, řekl bych, poklonu a ujistit Spojené státy, že budou v této smlouvě pokračovat. Tak se zeptám vás, jako člověka znalého. Pane docente, je možné, aby první a nejdůležitější stát Evropy byl vazalem Spojených států natolik, že by šel a jde proti vlastním lidem? A jasný je, že Spojené státy nepotřebují silnou Evropu, aby mu konkurovala, aby mu nejenom ekonomicky, ale i vojensky. Je to možné, že by... Tak slyšíme se? Slyšíme. Halo? Slyšíme se? Já vás slyším dobře. Jo. Tam, dobrý, tam byl nějaký výpadek. Zjevně to možné je, když to říkáte, že tak je. Je, že já bych opravdu ten současný civilizační konflikt jako neredukoval, neomezoval na nějakou konkurenci mezi Spojenými státy a Německem. Určitě to bude, nebo Evropou, není vyloučeno, že tam část toho je, tohle z toho, ale uvědomme si, že i ani ty Spojené státy nejsou monolit, že i tam je spousta zájmů, že i tam v té politice jsou tvrdé střety. A dokonce i v tom biznesu jsou tvrdé střety. Ono říká se američtí oligarchové, ale oni jsou jistě mezi nimi skupiny, které si jdou všemožně a vidí ten svět jinak. A nakonec to vidíme. To, co dělá Merkelová, je, řekněme, politika Obamy. Jo? Věřím, že to by se hrozně líbilo předchozímu americkému prezidentovi. To znamená, jednak zničím Evropu, to znamená konkurenta, a jednak pomůžu expanzi islámu, protože jak si Obama, když mohl pomoci expanzi islámu, tak mu pomohl. Že? Dva v jedno. Už to není tolik politika Trumpa. Trump zajisté chce silnou Ameriku, hlavně ekonomicky silnou, chce vrátit americkým tátům od rodin tu možnost prostě si poctivou prací vydělat na důstojný život. To Trump opravdu chce a slíbil to a snaží se o to. Na druhé straně Trump hovořil při svém inauguračním projevu o vymýcení islámského terorismu. Tvrději to říct nemohl, ale právě ten jeho poradce Steve Bannon, ten mluvil jako konvička, jo? Ten se s tím nemazal a Trumpem je určitě silně ovlivněn, když spolu dělali při nejmenším na té kampani. A Trump, řekněme, jako ano, s přihnáním těch migrošů by si se zničil ekonomického konkurenta, ale napomohl by terorismu, řekněme, ale udělal by takové vážné riziko, že se do nesprávných rukou dostanou britské a francouzské jaderné zbraně. To není vůbec legrace. Jo? A to jsou věci, které Amerika naopak asi nechce, ale které chtěl Obama, to o tom jsem naprosto přesvědčen. Takže jako redukovat to na tu rivalitu,
království euroamerické, to je příliš jednoduchý pohled. Já jsem to neredukoval, já jsem to jenom nad sázkou. Rozumíte, že to je na jedné straně, je, podívejte se, hlavní financér je George Soros, který platí spoustu těch neziskovek. Já tvrdím, že Soros to nedělá ze svých peněz, že je takovým pokladníkem toho světového globalizátora nebo těch bank největších. A ti potom sem dovážejí tisíce a desetitisíce těch migrantů. Je to, řekl bych, takový společný cíl. Za prvé zlikvidovat pomoc... zase různí lidé ho mají ten cíl. Jo? A různí lidé z různých důvodů. Ano, ještě ano. Si to od těch bankéřů, kteří možnou něco chtít nemůžou, přes, řekněme, opravdu antibílé rasisty ve vysokých funkcích, zajisté jsou, přes neziskovky, které z toho mají prostě obrovský, neřekl bych profit, ale provozní peníze, ale to je vlastně to též v jejich případě, až po řekněme, celý ten biznis na tu migraci navázaný. Že ohromný biznis. Ano. Ale těžko prostě tohle to říkat jako nějakou jednou věcí. Kdyby to bylo tak jednoduché, kdyby tady prostě byl jeden viník nebo jedna skupina viníků, bylo by nám ještě dobře. To samozřejmě. To je komplexnější, to já vím, to je samozřejmě. Je poslední otázka, pane docente. Jeden italský europoslanec prohlásil, že Evropa by se zbavila jednou provždy přílivu migrace, kdyby se pár těch lodí s těmi migranty potopilo, protože oni vnikají nezákonně do teritoriálních vod různých států, což je podle mezinárodního námořního práva pirátství, a nechali se utopit. A on tvrdil, že by stačilo 5-6 těch lodí a migrace by skončila, protože ti migranti by se báli sem přes to moře do té Evropy jezdit. Jak se na to díváte vy? Je to takové nelidské, ale ona, v podstatě prezident Zeman řekl, že už jsme ve třetí světové válce s islámem a ve válce jsou oběti. Zatím jsou oběti jenom na straně Evropanů a bílé rasy. Já nevidím jednoho, neznám jednoho, jednu oběť, kterou by zabili běloši toho migranta. O tom jsem nikdy neslyšel. Ano, ano. Ale máme zabitého Kubánce migranty zrovna v Chemnitz. Takto, k potápění člunu. Jsou to přesně slova, která kdesi, netvrdím, že od sebe opisují, to visí ve vzduchu, to všichni víme, která kdesi prohlásil kolega Petr Hampl a byl za to těžce šikanován a dělali z něho nelidu. Já myslím, že jsem je neřekl ještě veřejně, ale vždyť to je na snadě. Jo? Kdyby se to ještě natočilo, že jo, a pomocí dnešní propagandy rozšířilo věta, tak by to pochopitelně fungovalo, ale teď si dovolím něco trošičku jako cynického. Možná ještě lépe by fungovalo, kdyby z toho moře byli vytaženi a pak by museli, a u toho by někdo tam jaksi nafilmoval, pak by museli pracovat. No, ale teď myslím opravdu galejnickým až nehezkým způsobem. To by možná odradilo ještě víc. Nicméně, to je strašně důležité říct a možná některé posluchače teď překvapím, i když už jsem to asi říkal. V těch velkých migračních vlnách jsou i oběti válek, jsou tam i ženy a trpící děti. Jejich menšina, není jich mnoho. Nejsou to ti, kteří se vylodujou v Itálii, nejsou to ti, kteří skáčou přes ty ploty v Ceutě. Jejich menšina většinou hní v těch nejbližších táborech, jak se tomu epicentru, to znamená v Turecku, na řeckých ostrovech, řekněme v Bulharsku, v Jordánsku a podobně. Občas jsou i mezi těmi dalšími, ale to oni už se jenom tak berou, jak si, aby měli pro média, jo, nějaké to děťátko. Ale prostě v těch táborech, které jsou nejblíž tomu dění, tam opravdu jsou i trpící ženy, trpící děti. Skutečné oběti, ano. Ano, skutečné oběti. A taky v těch vlnách jsou lidé, kteří by mohli být našimi spojenci, přáteli, přínosem
pro civilizaci. Teď myslím ateisty, křesťanské aktivisty, ty kurdské bojovníky, kteří vlastně nejdříve pomohli porazit Islámský stát a pak je podrazil Západ a dorazilo Turecko. Jo? Jsou mezi nimi. Je to menšina. Většinou to nejsou ti, které vidíme v Berlíně, v Mnichově a tak dále. To o těch důvodech bychom si mohli povídat potom. Těmhle lidem, téhle menšině, se nějakým způsobem věnovat musíme. A to tak, že spojence si z nich vybereme, ono to jde. Nevěřte tomu, že to nejde. Je to těžké, ale jde to. Že spojence si z nich vybereme a řekněme, zapojíme je do naší práce, do naší civilizace k nám. A řekněme ty opravdu trpící, o ty opravdu trpící ženy, děti, zraněné a podobně se postaráme přenejmenším. Tak jako zatím, jo, nějakým způsobem, protože nelidové nejsme. Ale to není to, co dělají ty ziskovky. To není to, co dělají ti, kteří nutí Salviniho přijímat lodě. To není to, co dělají ti, kteří chtějí potrestat Maďarsko. Jo? Protože té Merklové, tomu Junckerovi a tady těmhletěm prostě, jim nejde o ty trpící ženy a děti, když oni kecají. Jim jde o to dostat tady ty desítky tisíc mladých kluků jaksi ve vojenském věku. Protože při nejmenším tohle kritérium, zraněný, trpící s nějakou historií versus prostě zdravý, napapaný, vysportovaný mladý kluk, tohle kritérium prostě musí zvládnout každý policajt v každém táboře. My nechceme ani tohle. Nebo neděláme ani tohle. Jo, všechny další rizika, že z těch dětí mohou zase vyrůst nepřátelé a tak. A teď nám to padá. Nohu bojoval si na straně kudů, doleva dáme najíst, jako ošetříme a tak dál. Ty tvrdíš, že jsi ze Sýrie, přitom vypadáš jako obyvatel západní Afriky a ještě máš vojenskou psi známku, tak ty doprava a dějí se vůle boží, jo? Tak ani tohle my neděláme. Tak kde to potom jsme? Budeme o tom ještě pokračovat po přestávce. Teď si dáme 15 minut přestávku, abychom se mohli trochu občerstvit. A vy, vážení posluchači, můžete na známé číslo po té 15-minutové přestávce volat a psát na telefon 731 720 756 a my si s panem docentem Konvičkou jdeme trošičku dát nějaký čaj. Já v mém případě čaj ne, ale dám si nějakou sodovku. Takže za 15 minut, pane docente, naslyšenou, ano? Těším se a příjemnou sodovku. Ne, děkuju. Máme po přestávce. A já volám pana docenta Martina Konvičku. Slyšíme se? Slyšíme. Tak ještě jednou dobrý večer. Než dáme prostor našim posluchačům, tak ještě bych se rád s vámi popovídal o jedné závažné věci. V Ostravě a v okolí je teď veliký problém. Tam se prodává nějaká syntetická droga a k dnešnímu dni to má 21 obětí. Co tomu říkáte, pane docente? Je to ve vašem volebním období? Ano, vím. Včera jsem slyšel velice šokovaně a překvapeně. Nevím, co to je za drogu. Takhle. Nikdy jsem o syntetických kanabioidech, které by se prodávaly nebo distribuovaly na černém trhu, neslyšel. A řeknu k tomu asi tolik. Některé posluchače možná překvapím, ale v divočejších dobách svého života jsem vyzkoušel leckterou mysl měnící substanci označovanou někdy za drogy. Nevyzkoušel jsem pouze nic z opiátu pro teda lidi, kteří by chtěli vědět přesněji. Jinak prostě téměř vše, co se tak vyzkoušet dalo. Ale vždycky v té komunitě těch, řekněme, rozumnějších uživatelů, já vím, že je to zní hrozně, ale věřte mi, že tyhle ty věci nedělají jenom lidé na ulici a kriminální mládež, ale že prostě klidně i akademici, podnikatelé, herci a podobně. Takže mezi těmi rozumnějšími uživateli se vždycky říkalo, neskoušej nic neověřeného a vždycky se taky říkalo, příroda je bezpečnější než syntetika. Jo? Takže samozřejmě dealery stíhat, všechno tohle, dobrý, ale teď jsou v sázce životy, mladé životy, nevinné životy. Děcka, nebo přátelé, vykašlete se na syntetické kanabioidy, když je tady přírodní kanabis, čili konopí. Nezahrávejte si s neznámýma pitomostma a pokud už si teda chcete zhulit hlavu, tak zůstaňte jaksi u klasiky, která je
nesrovnatelně bezpečnější než tohleto svinstvo. Já jsem z toho, abych se vám přiznal, taky úplně, úplně konsternován a taky bych apeloval na všechny posluchače, aby o tom hovořili, protože jsem slyšel, že už malé množství této... Opravdu pragmaticky, když už chcete jaksi si vysmažit palici, udělejte to něčím, co znáte ze spolehlivého zdroje, to znamená nejlépe prostě konopím ze své zahrádky nebo skleníčku, jinak, ale prostě něčím, co znáte ze spolehlivého zdroje a neskoušejte nové kraviny. Stejně nic lepšího, než to, co tady máme, už vymyšleno nebude. Tak to. Tak, takže já se omlouvám posluchačům, kteří volali a nevzal jsem je, protože se to nezruší, abychom přerušovali hosta. Takže teď můžete, vážení posluchači, už volat. A než tomu tak bude, tak já mám první SMS-ku s dotazem a už je tady telefon. Tak já ho tedy vezmu. Dobrý večer, slyšíme se? Já, dobrý večer, Ivan. Dobrý večer, Ivan Anglie, zdravím pana Konvičku i vás, pane Kapal. Dobrý večer. Já bych poprosil pana Konvičku, jestli by na chvíli zapolemizoval na téma tisíci od jakého pravidla zabij nebo budeš zabit. A kdyby to mohl porovnat ve zvíře, jak je to ve zvířecí říšky a v lidské, jako jestli to stále platí, protože můj názor je, že a taky bych chtěl vědět, co se o tom myslí o stavění plotu na hranici, protože můj názor je postavit cedule nápisy rozsypaným čajem v tom jazyce pozor státní hranice, překročení státní hranice nebezpečí života a prostě je střílet s jejich svolením. Pokud někdo neumí číst, tak to bohužel asi nebude náš problém. To, pokud to rozumíte mi, pokud on přece musí vědět, když si to přečte, čemu se vztahuje. Dobře, tak Ivane, nám nějak spojení s Anglie pořádně nefunguje, vypadáváte. Takže, pane Kubličko, slyšel jste dotaz? Já jsem slyšel, taky to vypadávalo, ale snad jsem slyšel. První část byla, abych se zamyslel nad úvahou zabij nebo budeš zabit a nad tím, jak je to v moderní době. To zvládnu. A druhé pak bylo o stavění plotu. Ano. Tam si nejsem úplně jistý, jaký byl dotaz, ale krátký komentář k tomu si taky dovolím. Takže k tomu řekněme pravidlo zabij nebo budeš zabit. To je samozřejmě to pravidlo té přírody rudé v zubech a drápek, že jo, takové to pravidlo v podstatě, které si asociujeme s barbarstvím, s předcivilizační dobou, že? A není tomu tak nadarmo, protože opravdu předpokládá se, že v dobách, než vznikly státy, než vzniklo to, čemu říkáme kultura, tak život byl jaksi mnohem krutější, krvavější, bolavější. A taky pokaždé, když se státy zhroutily z nějakého důvodu, ať už to je středověk opádu Říma, anebo ať je to Jugoslávie v 90. letech, anebo ať je to současné třeba Somálsko, tak také nastupuje toto nehezké jaksi pravidlo. Dvě věci, které mě teď takhle z hlavy napadají. První je, že dokonce ani v té živočišné říši, a tím pádem nejspíš ani v té předcivilizační fázi člověka, to prostě neplatí tak, že si jaksi dvě zvířata potkají se stejného druhu, třeba samci tygra, řekněme, nebo samci zajíce, potkají se prostě na svých cestách životem, vrhnou se na sebe a jeden zůstane ležet. Jo? Tak to není. Dokonce i ta živočišná říše si evolučně vytvořila jakési regulace. Ty vnitrodruhové regulace. Jo? Samozřejmě něco jiného, jak když má tygr hlad, to potom je jasný, že musí toho srnce zabít, ale ty vnitrodruhové regulace jsou věci, které obecně známe. Teritoria. Teritorium, alias vlastně domovské území, které si ten, řekněme, predátor chrání před jinými jedinci svého druhu a je ochoten za to své domovské území opravdu ten život položit, ale jaksi protiváhou toho je, že neleze do teritoria souseda, který by za to své domovské položil. Analogie s tím, čemu říkáme státy, je na snadě. Další věc, sociální zvířata.
smečka psů, vlků, psů hyenových, tam se vytvořila komunikace, že jo, aby jistě ten nejsilnější vlk by mohl rozkousat hrdla všem slabším vlkům. Ale pak by ta smečka těžko fungovala a těžko by společně ulovila, co já vím, bizona, že jo. Takže vytvořila se komunikace, signalizace, kdo je podřízený, kdo je nadřízený, kdy se vynucuje poslušnost, kdy se nevynucuje poslušnost a podobně. Zase máme analogii v lidské společnosti. Říká se jí, nemilým lidce, právo, politika, kultura, komunikace. Jo? A teď si vemte, že vlastně pokud dějiny lidstva k něčemu směřovaly, a tady se mnou pravděpodobně budou souhlasit i sluníčka, tak směřovali k čím dál tím větší humanitě. Starověké zákony, Hammurabi, které se promítají do islámské šárie, to bylo oko za oko, zub za zub, že jo. Ty jsi mi zabil dědečka, tak já zabiju tebe, pak pokud mi dědečka nevyplatíš, a to tak, že to pořádně tvůj rod a tvůj kmen pocítí, jo. Oko za oko, zub za zub, krevní msta, peníze za vraždu. Tohle to jsou prostě pravěké, starověké, prastaré zákony, které jsme znali v těch starověkých společnostech a které přežily v šárie do značné míry. Ale s tím dalším civilizováním člověka se objevují prostě věci jako právo na obhajobu, právo na vyslechnutí svědka, že jo, na vznesení námitek. A postupně dokonce i ta představa, že trest by neměl být pomstou, ale výchovou. Měl by aspoň pootevřít dveře pro tu druhou šanci. Je to představa poměrně moderní, je to představa vysoce jaksi uvání a je to věc, na kterou můžeme být jako západní civilizace právem hrdí. To je přece na jedné straně a je to strašně důležité. Je to nádherná věc, když jsme se jako civilizace rozhodli, že i výlupka, který si příliš nezaslouží ohledy, tak mu ještě tu šanci dáme za těch 10 let. A nebo nějaký prostě opravdu nejhorší výlupek, tak nebudeme ho zabíjet, protože co kdyby se ten soud mýlil, co kdyby se našly nové důkazy. Přece si nevezmeme na bedra riziko justičního omylu. Bohužel je tady jedna zásadní věc a na to se předpokládám posluchač ptal a to je, že tyhle ty věci jako humanita, právo, soudy, politika mohou fungovat jenom ve společnosti, která je nějakým způsobem soudržná ve smyslu, že uznává základní společná pravidla, to čemu osvícenští filozofové říkali, že uznává společenskou smlouvu. Protože že hraje fair play, že když jsou nějaká pravidla daná a teď opravdu nemyslím pravidla typu, kde parkovat, ale taková ta hluboká, ta etická pravidla. Prostě spory se řeší diskusí, v předvolebních slibech se nelže, babičky se nezabíjejí a sousedům se slepice nekradou. Jo? Tyhle ty pravidla prostě jsme přijali za svá a pokud je ale taková společnost, a ta fungují, v rámci té společnosti fungovaly a vlastně umožnili ten úžasný rozvoj a pokrok evropské civilizace za posledních 300 let, řekněme. Ale tak jako ale ta sama nebo velmi podobná pravidla umožnila úžasný rozvoj a pokrok třeba antické civilizace v době kolem obratu letopočtu. Ale jakmile se taková pravidla přestanou dodržovat, tak se ta civilizace do toho barbarství velice rychle začne vracet. A my tady v Evropě vidíme hned dva jevy současně. Úplně strašlivé. Jedna je, že jsme otevřeli jaksi brány civilizaci, nebo jedincům, teď už jsou to spíše trupám a armádám, z civilizace, která ta pravidla nedodržuje. A my předpokládáme, že když sem přijdou, tak je dodržovat budou. Větší pitomost samozřejmě by si člověk těžko vymyslel, ale v předchozí části pořadu jsem tady jasně dokazoval, že vládcové současné sjednocené Evropy jsou blbci, takže my jsme naprosto hloupě předpokládáme, že lidé z jiných civilizací, z těch, řekněme, předcivilizačních, těch, kde je ještě oko za oko, zub za zub, že budou naše pravidla dodržovat. A druhá věc, možná ještě hrozivější je, že i naše elity a naše politická třída přestala dodržovat tahle ta základní daná pravidla. Určitě víte, co myslím. Přece není možné, aby politici občanům v demokracii, občanům politici říkali, že co si mají myslet. Přece není možné, aby politická třída znovu zaváděla cenzuru. Když půjdu ještě hloub,
přece není možné, aby akademici a učitelé říkali studentům, že neexistuje pravda, ale mnoho relativních pravd, že každý má právo na svou pravdu. Přece není možné, aby se říkalo, že v diskusi, kromě faktů a logiky, má platit ještě nějaký cit a nějaký etnický původ mluvčího nebo tyhle ty věci a gender mluvčího. Takže my děláme dvě věci najednou. My naši civilizaci, jak si jsme otevřeli predátorům nebo potenciálním predátorům, abych nebyl tady úplně, abych nepaušalizoval, a současně jsme ale očima nebo rukama našich volených zástupců a našich akademických veličin a našich kulturních zástupců začali negovat naše vlastní pravidla, ta, na kterých tahle civilizace vlastně vyrostla a stála a padá. Další trajektorie je jasná, o tom už jsme mluvili mnohokrát, pár do barbarství, že ok, a zabij nebo budeš zabít. Protože jinam to vést nemůže, jo? Protože jakmile přestane rozumná, férová, uměřená diskuse, bude následovat emotivní diskuse, to je výkřiky, že jo? Pak budou následovat facky, pak budou následovat břitvy a nože, tam někde je Německo, pak budou následovat Kalašníkovi, tam někde je třeba to Somálsko. A takže tohle je třeba si říct. K těm hranicím jenom velice stručně. Já si nemyslím, že by mělo Česko samo sebe oplotit a střežit. Já jsem, ta správná cesta je spojenectví od moře k moři s podobně myslícími a cítícími zeměmi. Ovšem, tak jako Maďarsko hlídá naši společnou hranici jižní, musíme my hlídat naši společnou hranici západní. Já bych ještě k tomu dodal, co jste říkal, pane docente. Podle slov prezidenta Miloše Zemana jsme ve válce s islámem. A můj děda, který prošel první světovou válku, byl francouzský legionář, tak když jsem se ho ptal na tu průběh té války, jak to dělal, on říkal, musel jsem zabít nepřítele dřív, nežli by zabil on mě. A my teď máme dilema. Buď se tady v Evropě bez odporu necháme zabíjet těmi vetřelci, a nebo se jim postavíme a budeme jim odpovídat stejnou mincí. Já to jinak nevidím. To určitě, ale my přece nebudeme dělat zatím tak, že vezmeme baseballky a kalachy a půjdeme do těch jejich ubytoven. Ta doba nepřišla a já doufám, že nikdy nepřijde, prosím vás pěkně, opravdu doufám, že nikdy nepřijde. A to mě vlastně dostává zpátky k té ostraze hranic. Protože nepřítel je za branami, tak nejde jenom o to hlídat tu čáru na mapě, ale opravdu hlídat tu civilizaci. A co to například znamená? Jeden příklad za všechny. Halal porážky. Já vím, že už to je otravné, ale neusazovali by se tady, kdyby museli a jogurt. Usazují se tady, protože si tady nakoupí prostě ve svých obchodech a ve svých provozovnách a od svých dodavatelů to potřebují jak ke svému rituálnímu stravování. Přitom halal porážka je zakázána naším zákonem o ochraně zvířat. Pouze tady existuje za lidovce vlečky přijata vyhláška, jo, že z náboženských důvodů ten zákon neplatí. Nikdo o tom parlament nehlasoval, nikdy se na to lidi neptali, je to tady. A to je jeden příklad za všechny. Modlitby na ulicích, šátky ve školách, všechny tyhle ty věci. Prosaďme je, jako se to teď snaží Kurz, a uvidíme, co se bude dít. A prosadíme tvrdě. Uvidíme, co se bude dít a tím vlastně vykolíkujeme to teritorium a začněme opravdu toho nepřítele zatlačovat do kouta. A budou nás u toho bodat noži. No, víte, ono je zajímavé, že v těch evropských zemích, které jsou na dodržování svých pravidel přísné, se těmi noži nebodá. V těch, které jsou laxní a jak si protivníkovi ustupují, tak tam se, že jo, jezdí auta mezi davy chodců a střílí se tam před parlamenty a tyhle ty věci se tam dějou. Takže ukažme nejprve ty svaly na těch principiálních věcech. Na nějaké nahánění lidí po ulicích doufejme, že pak nebude muset dojít. Mám tady další spoustu dotazů, takže začneme SMS-kou. Dobrý večer, pánové, dnes prohlásil premiér Babiš něco v tom smyslu, že nesouhlasí s potrestáním Maďarska ze strany Evropské unie a že Orbán je jeho dobrý přítel. Jak si toto tvrzení vysvětlit, když europoslanci ANO hlasovali tento týden pro něj jakési uvalení sankcí proti Maďarům?
neskutečná křivárna ze strany celého prolhaného ANO a jeho vlastní zrádců a podrazáků vůči V4, píše Jaroslav a ptá se, co vy na to. Jaroslave, mluvili jsme o tom před asi půl hodinkou. Ano, přesně. V rychlosti ty vysvětlení jsou tři. Za první možnost Babiš lže a lavíruje, druhá možnost Babiš nemá své poslance pod kontrolou a třetí možnost, která se nevylučuje s těmi prvními dvěmi, protože to ANO vzniklo jako projekt v úplně jiné době, tak Babiš ani nevěděl, jak ti poslanci budou o těch věcech přemýšlet. Sám to tehdy nevěděl a není to prostě konsolidováno. Z toho varování nevolme strany, které nemají jasný program a které hlavně vznikly jako podnikatelské subjekty. To je současné ANO, ale to byly třeba v minulosti Věci veřejné a byly mnohé další. Prostě, nebo jsou mnohé další. Prostě volme osobnosti a strany, u kterých je jasné, jaké postoje budou zastávat. Tak další otázka. Zdravím ho, pány, děkuji za perfektní vysílání. Chci se zeptat, co je pravdy na tom, že Merkelová emigrovala s rodiči ze západního Německa do NDR. Děkuji, Míra z Moravy. Tak já teda, abych se přiznal, tak já o tom, že by emigrovali rodiče do NDR, nevím. Víte o tom, co vím? Museli bychom to vypátrat a nebylo by to asi takový problém. Jisté je, že ona žila v NDR, ano. Vystudovala tam vysokou školu, byla tam jaksi aktivistkou mladých křesťanů, protože tam měli lidovce, jo? Tam měli jakoby takovou tu křesťanskou stranu do počtu v té jejich národní frontě, jako byli naši lidovci. A já se teda na to dívám, protože on není dneska, že jo, problém tuhle informaci rychle zjistit, ale asi bych to nechal třeba na závěr pořadu, vrátíme se k tomu, ono se to zjistit dá, že jo. Samozřejmě, já to taky nemám, akorát ještě o tom, že ona studovala například i na Donbasku, v Doněcku. Paní Merkelová, tak další SMSka. Zdravím vás, pane Kapali, i pana docenta Konvičku. Zajímalo by mě, jakou nejzajímavější knihu v nedávné době četl a mohl by ji doporučit. S pozdravem, posluchač z jižních Čech. Tak to je. To je velmi dobrá otázka. Knihu, kterou jsem četl úplně před pár dny, to vás překvapí, se jmenuje, četl jsem to anglicky, jmenuje se Beta Males Revolution, vzpoura pod samců, nebo vzpoura beta samců, revoluce beta samců. Je to podivný název, překvapí. A je to o tom, co se vlastně děje ve sňatkovém nebo řekněme randícím sektoru na současném západě, kde řekněme odliv nebo ústup od tradičního manželství, od monogamie, řekněme takové té tradiční, současně možnost žen samostatně si vydělat a zajistit rodinu, jakoby znevážili nebo způsobili, že ta instituce manželství je pro čím dál tím více mužů, ale i žen neatraktivní. Mm-hmm. Jo? A že zatímco dříve, nebo jako v nějaké té, řekněme, viktoriánské minulosti, žena bez manžela by se neuživila a muž vlastně, který neměl manželku stálou, by neměl, řekněme, zajištěné takové ty věci, jako jsou intimní záležitosti, ale třeba i teplá snídaně a zaštepované ponožky. Jo? Takže ti lidi byli jako jakýmsi způsobem nucení doma, nebo ne nucení, ale bylo výhodné pro skoro každého uzavřít manželství. A samozřejmě byli i, tak jako jsou atraktivní muži, tak jsou neatraktivní muži. A i pro ty neatraktivní muže, pro některé ženy bylo lepší si vzít neatraktivního muže, než prostě zůstat sama. Jo? A dneska díky spoustě věcí, zejména teda skrze tu emancipaci, je tady část žen, která si může říct, já budu žít sama, budu občas intimní záležitosti se řešit s atraktivními muži a na ty neatraktivní se vykašlu. A teď jako ten autor tvrdí, že těch mužů neatraktivních, kteří jsou na ocet, prostě přibývá. Jo? A že tady existuje vlastně taková jako sexuální polygamie, že jsou tady muži, kteří mají spoustu milenek, pak je část společnosti normálně v manželství a pak jsou ti muži, kteří jsou na ocet. Jo? Mm-hmm. Takový trošku islám, jo? Ale v západní společnosti a vznikly spontánně jako následek, abych tak řekl, emancipace a té moderní doby.
No a on prostě se zabývá ta kniha tím, co s tím ti neatraktivní muži mohou dělat a co s tím dělají a jak k tomu přistupuje a jak ta společnost na to bude reagovat. Velice zajímavé, velice provokativní, takové jako řekněme menšinové téma, ale ten autor prostě to dokládá docela statistikami a tak, že se tahle věc děje. Jako biologovi mi to připadá taky velmi logické a teď je otázka, co to udělá s tou společností, řekněme, v horizontu několika generací. No a já se musím pochlubit, já teďka v současné době čtu velice zajímavou knihu a je to historie brněnské zbrojovky v letech 1938 až 45. Je to velmi, opravdu velmi zajímavé čtení. Tak, další dotaz. Zdravím vás ve svobodném rádiu i vašeho hosta Českobudějovičáka pana Konvičku. Dle mého názoru bude agent Bureš pro migranty, páč bude mít víc krku, kteří se budou spát jeho výrobky z agrojedu. Otázka. Dožijí se toho, že politici budou odpovědní za své konání proti vlastní republice? Myslím tím, že by opravdu byli ve vězení za velezradu. Dívím se ještě, že se tu nestřílí, ale z historie víme, že na každého vepře se voda vaří. Děkuji za odpověď. Pepa z Českých Budějovic. Pepo, já nevím, jestli se toho dožijete, protože nevím, kolik vám je let, samozřejmě, ale pevně věřím, že ano. Nástroje tady jsou, že ano. SPD tady má koncept přímé demokracie a odvolatelnosti politiků. Mnohé další nástroje existují. Nevolejme hned po krvi, jo. Volejme po spravedlnosti a volejme po tom, aby si to voliči uvědomili a těm politikům vystavili u voleb příslušný účet. Já jsem během svých dobrodružství pár politiků poznal. To nejhorší, co jim můžete udělat, je jaksi zapomnění, protože ta světská sláva je svým způsobem droga a když to tomu nezbednému jaksi politikovi vezmete, tak je to možná horší než nějaký opravdový trest. Tak pane Konvičko, a já teď tady mám z Berlína SMS-ku k té minulé otázce. Dobrý večer. S ropuchou emigroval její otec, kněz z NSR do DDR. Takže se tam měla velice dobře. Emigrantka ze západu. Děkujeme, pane Karle z Berlína. Takže je to vyřešeno. Já už jsem to taky našel hned první odkaz, jo, není to nic tajného. No tak vzpomněl jsem si, to bylo samozřejmě výborné, když byl někdo emigrant ze západu na východ, tak a měl nějaké postavení společenské, tak oni si ho zhýčkali, že byl takový jeden rokový zpěvák z NDR, který tam dokonce z Ameriky přimigroval. Nepamatujete si, jak se jmenoval? Já vím, teď mi vypadlo, byl to takový, on už je mrtvej tedy, on si, James Dean. Taky si teď nemůžu vzpomenout. James? Prosím? Myslím, že Dean se jmenoval. James Dean, jo. To jsme měli prostě ve východní Evropě pravého amerického rockera, to bylo jeho povolání, že? Dělat v těch německých pořadech rockera. Ano, Kessel Buntes tam byl. No a ještě mě napadá, snad to není impertinentní, v rodině bývalé muslimky a taky naší kamarádky Beatrice Radosi byl zase francouzský komunista, který přimigroval do Prahy a tam potom, že jo, učil tu francouzštinu, ty soudruhy a byl ten expert na francouzské revoluční hnutí a tak a měl z toho prostě na nějakém ústavu marxismu-leninismu, řekněme, pohodlnou rentičku. Našli se i takový. Tady další. Dobrý večer, pánovi. Jaký máte názor na vyjádření pana Babiše, že europoslanci za ANO, hlasující proti Maďarsku, hlasovali sami za sebe a že o tom stejně rozhodne Evropská komise? Rada Evropy tam mělo být správně, tedy hlasování premiéru, ne Evropská komise, Rada Evropy. Panu Konvičky přeji úspěch ve volbách. Díky za skvělý pořad a odpověď Alena Severní Morava. Takže zase to samý, nevíme. A dovedu si představit mnoho důvodů, proč se z toho teď Babiš vykrucuje. Dokonce i pokud
by ten Babiš byl v tomto případě nevinen, tak abych tak řekl, to jest pokud ho neposlechli, tak si dovedu představit, že se bude vykrucovat, protože on je přece ten spasitel, že jo. A pro spasitele není úplně lehké přijít a říct, nemám své poslance pod kontrolou, jo. Takže on je prostě v situaci, do které se manévroval. Já nejsem spasitel, takže doufám, že nebudu muset se někdy takhle kroutit, ale prostě stane se. Jasně, tak dobrý večer, Pepo, povídejte. Dobrý večer, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím vás, pane vážený pane Kapale, zdravím váženého pana docenta Konvičku, držím palce do voleb, začal bych na to nezapomněl, a mně se líbí, já jenom chci odpovědět na toho, na to Maďarsko, mně se líbí prostě, že pan premiér Orbán to dokázal nazvat pravým jménem, křesťanská demokracie. A na tom bychom opravdu měli stát. Jasně, je toho strašně moc, taky si máte otázku, a jinak děkujeme za názor. Určitě, co říká na pan Konvička na to, že dneska byl na SPD zamítnut na zařazení bodů o globálních paktech. Děkuji. Poslouchám. Naschle. Takže parlament zamítl zařazení bodu o globálních paktech na projednávání, jo, jestli ano, tomu rozumím. Ano. To je pro mě novinka, protože jsem celé odpoledne mluvil tak různě s občany, mimo jiného i o globálních paktech, a hold, některé zprávy se člověku donesou až později. Co na to říkám, je třeba dostat do Senátu, parlamentu, obcí více, řekněme, patriotů, více lidí, ať už z SPD nebo uvažujících podobně, a ono se to samozřejmě dalo čekat, ale tam by bylo zajímavé zjistit, jak hlasovali poslanci za ANO. Tam by to bylo zajímavé, a kdybyste třeba, vážení posluchači, zkuste to teď někdo rychle zjistit a zavolat, protože je možné, že Babiš nekontroluje ty výlupky v Bruselu, ale ty výlupky v Praze by nějakým způsobem hlídat měl, a tam je to zajímavé. Tam se ukáže. Ano, dneska se o tom jednalo, taky nevím, jak to dopadlo, už jsem neměl čas. Tak tady to je pro vás. Sláva rodu, zdravím obuch panov. Tuž esli donde na kalachy, tuž tak donde. Ale nesmí nám je Eurosojus vyčorovat. V Čilek je aktivní hafo brašinu a švíger ve zbraní. Vidím to na každé střelnici, bo lepší je být připraven, nežli překvapen. Perum s vámi, Martin ze Slezska. Martine, zdravím, děkuju. Ano, já taky vidím na střelnicích, mezi přáteli, po hospodách to, že národ se ozbrojuje. A je naprosto logické, to znamená, že už to není jenom tak, že vždycky to byli myslivci, sportovní střelci, ale že opravdu ten zbroják si dělá kdekdo a tu zbraň si zhání kdekdo a střelivo si jaksi hromadí kdekdo. Tož brašinové. To je správné, ale o něčem to svědčí. Já bych sám před 20 lety naprosto nevěřil, že se tady budeme proti něčemu ozbrojovat. Jo? Taková historka ze života, je to asi 2 roky, co se ozbrojila moje paní manželka, a povídali jsme si o tom v jedné akademické putice, abych tak řekl, v Budějovicích, s naším společným kolegou, taky přírodovědcem, taky tátou, tehdy myslím 2 dětí, a člověkem s cestovaným světa znalým, ale současně z takové té vlastně mé generace, těch pacifistů, havlistů, porevolučních, kteří jsme byli rádi, že nemusíme na tu vojnu na 2 roky, jo, a takhle, prostě všichni to známe. A ten Radim tam, Ježíš tam prostě kroutí hlavu a říká, no to je jako všechno dobrý, ale prostě pořizovat si zbraň, to už jako fakt přehání. To jsou to fakt asi 2 nebo 3 roky, už jí má. Jo? Jistě, a nikdo ho užívá, má jedno dítě víc a užívá. Pochopitelně vrchnost se nám je bude snažit vzít, že jo? Jak se k tomu postaví parlament a senát, to se uvidí. Jisté je, že se spousta zbraní a hlavně střeliva ztratí. Národ, který není ozbrojen, bude zotročen. To se prostě ví. Jo? Ten hlavní rozdíl jaksi mezi
feudalismem, kde nosili zbraně jenom šlechtici a občanskými společnostmi typu Spojených států minulého století, kde si mohl zbraň pořídit každý, byl právě v tom, že i ten prostý kmán se mohl v případě, jaksi, že by se vrchnost zbláznila, takže se mohl bránit. A je to prostě signál něčeho velmi nezdravého, že se společnost musí ozbrojovat, ale současně velice zdravého v tom, že si lidi instinktivně nechápou, co mají dělat, a to nám to přináší jako hodně optimismu. Tak já jenom, teď už nám tady volá zase na telefonu posluchač, já bych jenom řekl, že nám další posluchač poslal SMS-ku, že ten americký zpěvák, který emigroval do NDR, se jmenoval Dean Reed. Dean Reed, ano. Dean Reed. A děkujeme moc, protože prostě paměť už ne, že by vypadávala, ale to prostě není věc, kterou by člověk měl v té ramce, že jo, v té okamžité paměti. Tady nám posluchač nevydržel, tak se položil to. Tak tady mám, ježišmere, 1, 2, 3, 4 SMSky s Deanem Reedem. Tak vemu další. Výborně, výborně, děkuju čtyřikrát. Takže tady nám někdo píše, jen 8 bylo pros ano a jeden ne. Já jsem to, tady je nepodepsaný, tenhle ten, co psal tu SMSku. To je důležité. Ale já to jsem důležité. Tady je, četl, pardon? Já jsem tady četl, protože přesně všechny europoslance české, kteří a jak hlasovali jmenovitě i z kterých stran, takže to tady posluchači v první hodině mohli pořádně slyšet. Ale předpokládám, pane redaktore, že to bylo to hlasování o těch globálních paktech a to se dělo nejspíš v nějakém výboru. Jo, takže tam se jo, a takhle, plénu, já jsem myslel, že se to vztahuje, protože tady to je dost nejasné. To bylo asi to hlasování, že aha, tak to je ten ty globální pakty, to se omlouvám, ale tady, když píšete SMSky, tak mi napíšte tak, aby byly jasné. Takže s ano bylo pro to 8 lidí, aby se zařadilo to na jednání a jeden nebyl s ano. Všech 16 pro bylo všech 16 přítomných poslanců SPD a 8 z KSČM. Takže takhle to bylo asi to hlasování o těch globálních paktech. A tam se jednalo o to, aby byly zařazeny ten otázka vůbec do jednání sněmovny a nebylo to, neprošlo to. Za prvé teďko veliké díky. Za druhé to vypadá na plénum a nikoliv na výbory, protože to bylo plénum, ano. SPD, to? Za třetí 8 ano, je fajn, nejspíš se jich mnoho zdrželo nebo nebylo přítomno, nevíme, ale podstatní jsou viníci. ODS, ČSSD, STAN, Piráti. Ano, ti pravděpodobně hlasovali proti tomu, aby se to zařadilo na pořad jednání. Tak další telefon vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím hosta Valenta Pavel z České Budějovice. A já jsem se chtěl zeptat, já jsem četl článek takový Pepa Nos, to je kandidát za SPD, a vyslovil v tom článku takovou myšlenku, já jestli s tím bude pan Konvička s tím souhlasit. Německo prohrálo válku, ale už od května 45 připravovalo nové zotročení a vykradení Evropy. Tohle jsou důsledky. Němci si to nemohou dovolit sami a tak na to pozvali do Evropy islámské vrahy. Jo? Tak to chci zeptat, jak s tím pan Kovička souhlasí. A pak jsem chtěl říct, že ministryně obrany Německa Ursula von der Leyen navrhla, aby Německo se postavilo vedle amerických, francouzských a britských vojsk a přislíbila případnou účast na vojenských operacích v Sýrii. Jo? Tak to je tak asi všechno. Děkuji moc krát. Naschledanou. Takže postupně, jo. Je samozřejmě velmi absurdní představa, že by Německo
už v roce 45 začalo něco připravovat, ale samozřejmě tady byli, řekněme, němečtí průmyslníci, byli tady bývalí nacisté, takoví ti z těch nižších úrovní, ti technokrati, a ti určitě měli nějaké úvahy, co teď s tím, a přemýšleli o tom a podobně. A k tomu velice doporučuju knížku drobnou, dá se stáhnout i na netu, Nacistické kořeny Evropské unie. Autora vám teď neřeknu. A byť já si nemyslím, že myslím, že trošičku přehání ten autor, protože on v zásadě tvrdí, že celá Evropská unie je nacistický projekt. To si nemyslím, ale on tam zdokumentovává, že mnozí takoví jako otcové Evropy měli solidní postavení jak v Německu, tak třeba ve fašistické Francii. Ale neměli tam postavení, řekněme, generálu a policejních ředitelů a tak, ti skončili špatně, ale měli tam postavení třeba finančních magnátů, kapitánů průmyslu a podobně, a ti začali nějakým způsobem přemýšlet o tom novém sjednocení Evropy tentokrát jinak. Ani bych si nemyslel, že tam od začátku šlo o zotročení, to je možná příliš silné tvrzení, ale ať měli v plánu to, nebo ono, tak k tomu došlo, nebo dochází. Víme, jakým způsobem západní korporace drancují, nebo řekněme vydrancovali tady ty naše východní země. Víme, že částečně za to mohla naše naivita, a to i naivita takových našich lídrů, jako byl třeba Václav Klaus. Ti lídři polistopadoví, někteří z nich si opravdu mysleli, že ten Západ nás chce vzít mezi sebe. Jo? Nám radí, jak ho dohnat, nebo něco takového. A ono to nevždy byla pravda. Částečně tady byl i ten omyl, že vlastně ti ekonomové východoevropští pracovali s učebnicemi, které ale popisovaly ekonomii, řekněme, první poloviny 20. století, dobu, když ještě továrník znal dělníky ve své fabrice a stavěl jim školku, městský park a polikliniku. Tohle se změnilo, že jo, s nástupem korporací a s nástupem globalismu. Takže nemyslím si, že Německo, ale jsem přesvědčen, že někteří Němci. A druhá otázka, nebo druhá část otázky, to pozvání těch, řekněme, neevropanů do Evropy. No to je strašně zajímavý koncept, strašně zajímavá záležitost, protože si to dovedu představit. Ne ve smyslu, že by to byla nějaká tajná politika, tajný plán, ale ve smyslu, že někteří obzvláště perverzní prostě politici a veřejní lídři si mohou představovat přesně to, co říkali Hitler a Himmler. Jo, že muslimové jsou ideální vojáci, tak si je tady prostě vezmeme a použijeme je ať proti vlastním obyvatelům, nebo proti nějakému protivníkovi, což by v tomto případě bylo zcela zjevně Rusko. A dokonce i s tím, že už se objevily ty návrhy, objevují se, jo, tam od Macrona, tam od německé ministryně obrany, tam vidíme i jejich praktickou realizaci, že masové přijímání imigrantů do řad německé policie. Tyhle věci se dějí. A nemůže to samozřejmě dopadnout nijak jinak, než tak, že tihle ctí novoevropané budou držet pospolu a ty silové složky časem ovládnou a ty silové složky časem začnou šikanovat ty evropské podlídí. Ale to je prostě to, co se děje. Všichni to víme a teď záleží jenom na nás, jestli to chceme mít i v naší zemi, nebo jestli to v naší zemi mít nechceme. Opravdu ani to Německo není tak silné, aby nám mohlo něco diktovat, pokud řekneme ne a pokud budeme mít dobré spojence, které máme. Tak já bych jenom dodal pro naše posluchače, že nacistické kořeny Evropské unie naleznou v archivu Svobodného rádia, kde jsem tuto knížku četl. Takže tam je to, celá ta kniha tam je dramatizovaná, abych tak řekl. Četl jsem to tady ve Svobodném rádiu. Tak a teď SMS-ka. Dobrý den, pane Kapale a pane Konvičko. Přeji vítězství ve volbách. Protikandidát Paroubek byl již odstřelen kauzou s miliony v trezoru. Jinak se chci zeptat, zda jste dnes četli článek na iNES Vzdali jsme se. Vídeňská učitelka popsala problémy s muslimskými žáky. Pokud ne, doporučí si přečíst. Zdraví Magda z Prahy. Paní Magdo, já to četl. Pane docente?
Paní Magdo, já to četl asi před 2 dny, ještě než se to objevilo na iDNESu, někde to lítalo sociálními sítěmi, ale ano, vím, a je to věc, na kterou upozorňuji opravdu nepřetržitě 10 let. Na ovládnutí škol, na šikanu žáků ve školách, na šikanu učitelů ve školách, na to, že ve školní třídě stát plné, řekněme, k pacifismu a humanismu vychovávaných evropských podlidí, pod dětí, stačí 4 děti, to je, řekněme, z té nové nadkasty. Opravdu, na vyšikanování školní třídy plné hodných žáčků stačí 4 grázly, to vám potvrdí každý učitel. Ale když navíc jsou ti 4 žáčci grázly, pardon, nedotknutelní a nelze je potrestat a za zamračení na ně přijde do školy 15 příbuzných, jo, a tak dál, tak tohle se v německých, švédských, belgických, anglických, francouzských školách děje dnes a denně. Díky iDNESu, že to zveřejnil, ale a taky zároveň drobné zamračení, proč to nezveřejňuje už 5 let. Ano, a já jenom dodám, že už se to děje i tady u nás v Praze. Žena se bavila s učitelkou ze základní školy, která má ve třídě 6, řekněme, afrických černých dětí a ti vůbec nemají zájem o výuku, vůbec nemají zájem být ukázněný a ta třída je zkrátka totálně, ale totálně rozvařená, protože ty děti... A to ta učitelka neví, co se děje o přestávkách a školních výletech a školu za kolou. Ano, ona vidí jenom o ledovce. Jo? A zase, Evropané mají zkušenosti se spacifikováním takových žáčků, vždyť přece Britové, Francouzi a tak dále stavili školy i v těch koloniích a ty děti tam chodili a hlásili se a poslouchali. Ale byla to doba, když taky ten pan učitel používal nástroje jako rákoska. Jo? A ono to tak hold je. O tom jsme vlastně mluvili na začátku téhleté 2. hodiny, když jsem říkal, že my jsme jaksi vyvinuli nějakou civilizaci, která mimo jiné nástroje zvaný rákoska už nemusí používat, abych tak řekl. A dokonce jsme si to zakázali v rámci humanizace školství. A to by bylo naprosto, ale naprosto v pořádku, kdybychom do toho systému prostě nepřisypali jaksi členy, kteří nejsou z této civilizace. Takže uvědomme si, že známe to z knih, z klasické literatury, že ti různí páni katechetové a ti různí vysloužili vojáci, kteří za Marie Terezie nastoupili jako vesničtí učitelé, protože se na vojně naučili číst, psát a základní matematické operace, ti zlomili o ty haranty takových rákosek, než z nás vychovali ty civilizované Evropany 21. století. Jo? Takže zeptejme se těch našich humanistů asi takto. Chceme si to zopakovat? Jsme schopni do škol místo, řekněme, měšťanských slečinek nasadit vysloužilé vojáky s rukou pevnou a znovu provést jakýsi proces znovu civilizování naší a ne naší mládeže? Jako zatím to není nutné, ale budeme-li pokračovat v multikulturalismu, tak to nutné bude. Pokud se to nedovolí, no tak to bude konec naší civilizace, protože pokud se, jak říkal Hjalmar Schacht, tak ten říkal, že pokud se podaří zničit jednu, nebo on neříkal zničit, on říkal ovlivnit správným myšlením, tedy nacistickým, nejmladší generaci, pak je ovlivněn v budoucnu celý národ. A to se děje teď. To se děje teď. Takže... Vážený pane docente Konvičko, já vám přeji na konci dnešního pořadu, abyste uspěl ve volbách, budeme vám držet palce všichni jistě, a protože lidi, jako jste vy, v Senátu jsou potřeba, ani nevíte jak, nebo víte, proto taky kandidujete. Zároveň vám přeju hodně sil v práci s vašimi studenty a vůbec děkuji, že jste si na nás udělal čas. Tak ještě jednou díky moc a dobrou noc. To já vám děkuji, protože mi umožňujete být slyšet a samozřejmě děkuji všem posluchačům, příznivcům i nepříznivcům za to, že vydrželi. Dobrou noc. Dobrou noc.
Tak vážení posluchači, to bylo dnešní povídání s panem docentem Konvičkou a my si pustíme na závěr Karla Kryla v písnice Demokracie a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.